prdele, trojka. Je to tak, tři si vystačí, to je porost. Hele, hele, opatrně, dávej pozor, mi to zamastíš, jo? Ale huby... Má to sběratelskou hodnotu, stojí to pravda. Tak co, buzny? Co je s tebou, že jsi mě nepřišel pozdravit? A proč ne, Srágora? Ahoj, Derku. Ale no tak jen žertuju. Páni, máte to tu fakt pěkně udělaný. Díky. Máš nějaký problém? Problém? Ne, já nemám problém. Dejle, vlastně je to úplně naopak. Loni jsem vydělal 550 tisíc, kolik ty. To není o penězích. Ne, není to o penězích. Teda pro mě to trochu o penězích je a já loni vydělal fakt balík. Jsem viceprezident u největšího prodejce helikoptér na celém západním pobřeží, pánové. A pro zajímavost, už 4 roky nejím cukr. Mrkejte. Vidíte, pánové? Tak to je můj život. Každý den si tohle drhnu ve sprše. Chcete si žáhnout? Ne. Chcete si je omakat? Je mi líto, není to možný. Chtěla jsi něco? Slíbil jsem mámě, že ti nabídnu práci. Řekl jsem jí, že jí to dám jako dárek k Vánocu. Ne, pro tebe pracovat nebudu. Fajn, mně je to jedno. Já si totiž před chvílí dal v autě špeka, takže si tak trochu lítám. Normálka, ne? Co je to s tebou? Co čumíš, Kemo? Co? On mi chce jednu vrazit. Rád bys mi jednu vrazil, ale nevrazíš. Ty mi chceš taky jednu vrazit? Oba dva vypadáte, jako byste mi chtěli dát jednu mezi oči. Fakt? Fakt, že jo? Tak prosím do toho. Tak mi ji vražte. No tak. Tak mi ji teda sakra vražte. No prdele. Moje rameno. Dobrá nádhera. Mami! Mami! Dereku, víš, co zabere na bolest v rameni? Co? Nakopat ti prdel. Yo!